Ahoj, kluci a holky z oken a okolí. Většina z nás už sice nastoupila do školy, ať už učitelé nebo žáci, ale minule jsme se dohodli, že je škoda v našem projektu nepokračovat, protože se nám společně daří nejenom vzdělávat, ale také pozorovat změny, které se v přírodě dějí. A to, jak vlivem měnících se ročních období, tak i vlivem jakéhosi oteplování, které v Evropě nastává. Začínáme teda novou sérii, já jsem ji nechal číslování, to znamená pokračujeme číslem 46, ale nazval jsem ji Léto a jsem si vědom, že léto vnímá každý trošku jinak. Meteorologové většinou léto počítají už od 1. června, zatímco takové astronomické léto teprve nastane až po 20. červnu, ale k tomu se ještě vrátíme později. Je takým typickým obrázkem, který přicházel teď o víkendu, tak jsou pářící se hlemíždi. Hlemíždi se většinou páří někde na rozhraní května a června. Můžete takhle pozorovat, jak se spojí těmi svalnatými nohami a vydrží několik hodin v tom spojení. Zajímavostí je, že hlemíště obojetník. Česky se tomu říká obojetník. Vy, co jste starší, tak jste určitě už někde od 6. třídy slyšeli pojem hermafrodit. Hermafrodit je živočich, který má oboje pohlaví. To znamená, má v sobě orgány jak samičí, tak samčí. Takže hlemíždům je vlastně jedno, jak se potkají, protože si vyhovují v jakékoliv kombinaci. Mají k tomu i různá taková zařízení. Jeden z nich, takový známý, se označuje jako šíp lásky. Je to taková tvrdá destička, kterou vlastně dráždí toho sousedního hlemíždě. Oni si takhle vymění samčí pohlavní buňky, spermie, ty si uloží do takové speciální schránky a postupně si pak těmi spermiemi oplozují svá vlastní vajíčka. Zajímavostí taky je, že v češtině se označuje hermafrodit, neboli obojetní, takovým slovem cvikýř. Vy možná to slovo znáte, třeba když nějaký děti zlobí, tak jim říká vy, někdo jim říká vy cvikýři. A je zajímavý, že teda cvikýř je takové starodávné české označení, ale pocházející z němčiny, které označovalo nějakého živočicha, u kterého úplně nebylo jasné, jestli to je samec nebo samice. Někde jsem četl, že to vzniklo od kozy, že když se narodilo kůzle a nebylo, chovalo se podivně, nechovalo se úplně jako budoucí koza nebo budoucí kozel, nebo i tak vypadaly, tak se takový zvíře označilo jako cvikýř. Takže je to vlastně taková nadávka, ale když se to řekne dětem, tak se to většinou myslí roztomile a spousta lidí neví, jak to slovo třeba vůbec vzniklo. Takže cvikýř, hermafrodit neboli obojetník a hlemíš. Tady teda ještě jedna vaše fotografie. No, pojďme na Karla a jeho strom. Tentokrát vybral strom, který dříve byl v našich lesích relativně běžný, listnatý strom. Jmenuje se jilm. Těch jilmů je několik druhů, ale většina jilmů z naší přírody zmizela. A kdo za to může? Může za to rostlina, nebo taková nemoc, která je houbového původu. Jmenuje se grafioza, která prakticky zničila jilmy v našich lesích. Jilm jinak má poměrně kvalitní dřevo, ale právě proto, že byl dost nejistý výsledek, jestli ten strom se vůbec dožije dospělosti, tak lesníci je postupně přestali sázet a dneska většinou v našich lesích přezývají ty stromy jenom osamoceně. To znamená, tady měl třeba Karel štěstí a asi viděl, kam má zajít, kde teda zůstal jediný jilm. A tím, že byl jediný, tak vlastně byl izolovaný od těch ostatních stromů a nenakazil se, takže přežil. Tady ještě takový detail, protože ne každý pozná jilm podle listů nebo podle kmene, tak tady jsem ještě stáhl plody, které samozřejmě teprve na těch stromech se objeví. Je to taková malá naška, to slovo určitě už znáte, takový speciální typ plodu, který je uprostřed takových křidélek, takže ten jilm se pak může, nebo to semeno, plod, se může přenášet pomocí větru, případně pomocí vody. Jinak poslední dobou ty jilmy se často vysazují ve městech, protože se podařilo získat jedince, kteří jsou odolní vůči té nemoci. Navíc proti té houbě, která způsobuje tu nemoc, se objevil vlastně zase její parazit, takže i ona je v určitém ohrožení. Je možné, že teda jilmy kolem sebe budeme vidět stále častěji a určitě to je dobře.
Já jsem o víkendu byl na vodě, to znamená s partou přátel jsem sjížděl řeku Jizeru 3 dny a na břehu teď kvete rostlina, vlastně po celém toku tato rostlina, která se jmenuje hezky česky večernice, ale jak už to v poslední dobou je, tak spousta těch rostlin, které se objevují ve větším množství, není našich původních. Takže tahle ta brukovitá rostlina je příbuzná třeba řepce olejce, která se objevuje hojně teď na polích. Tak tahle ta rostlina se k nám dostala pravděpodobně někde z jihu, buď z Itálie, anebo to taky mohlo být z východu, protože vyskytuje se i třeba v Číně, případně nějaké jižních části nebo v jižních částech Ruska. Je otázka, odkud se dostala. Pravděpodobně si ji spíš někdo vysadil na zahradě a ona se postupně dostala do přírody a podél těch řek se šíří. A zdaleka není sama. Vyfotil jsem ještě tuto rostlinu, která má hezký český název kejklířka, a nebo taky i hezký anglický název, říká se monkey flower, jako opičí květina, protože ten květ připomínal někomu obličej opice. Je to rostlina, která je příbuzná hluchavkám a kvete hodně blízko vody, takhle mezi kameny, takový typický obrázek, který teď můžete vidět. Ty rostliny nejsou považovány za úplně invazivní, to znamená, nevytlačují ty místní rostliny, obzvlášť ta kejklířka je neškodná a opravdu roste spíš osamoceně. U té druhé rostliny, u té večernice si úplně jistý nejsem, ale už se tam objevuje mezi kameny další rostlina, která vyloženě invazivní je, ještě nekvete, takže já si ještě chviličku počkám, až vykvete a rozroste se a vy zjistíte, že ji určitě ze svého okolí, obzvlášť pokud bydlíte blízko řeky, také znáte. K ní se ještě vrátíme, nebudu předbíhat. Tak, poslali jste mi také několik fotografií nerostů a hornin. Jsem rád, že si všímáte nejenom živočichů a rostlin, ale i nerostů a právě hornin. Není to úplně obvyklé, protože většinou, když se sežáky k ním dostaneme, tak všichni ohrnují nos a nejsou úplně nadšený, že se probírá tak něco nezajímavého, jako jsou v úvozovkách kameny. Takže tady Vojta poslal nerost, jmenuje se křišťál a je to odrůda křemene. Je to křemen, který je takhle bezbarvý, takový čirý. A Maty, teď myslím Matyho z Mimoně, který se mimořádně zajímá o přírodu, tak byl na exkurzi v okolí Děvína, to je směrem na Stráž pod Ralskem z Oken nebo od Mimoně, a tam takhle vykutal během té exkurze horninu, je to vyvřelá hornina, to znamená vznikla vlastně sopečným původem a jmenuje se polzenit a je to typická hornina právě pro okolí Ploučnice, protože ten název byl odvozen od německého názvu této řeky, která protéká naším okresem. Zajímavého motýla, tohle to je motýl, to byste neřekli, mi poslala Aneška z Tyršovy základní školy v České Lípě. Ona má taková zvláštní křídla, takhle když sedí, tak to vypadá jako téčko a pravděpodobně byste vůbec netypovali, že je to motýl a přemýšleli jste, jestli to není nějaká ploštice a podobně, ale když takhle se ta křídla roztáhnou, tak zjistíte, že vlastně z těch dvou párů křídel vzniklo takových 5 pírek. Jo? Od toho dostala i ten svůj název, takže je to teda skutečně motýl a ta její křídla připomínají drobná pírka ptáků. Tak, tady Tom od nás ze 3. třídy se ještě vrátil k projektu, který už běží asi 2 měsíce. Já jsem vás prosil, abyste v rámci vlastivědy se pokoušeli kolem sebe fotit různé letopočty. A Tom je zbělé pod Bezdězem, stejně jako byla Klárka, která momentálně drží rekord a našla nejnižší letopočet. Ten letopočet byl na radnici v Bělé. Tohle to je z Mariánského sloupu, já ho ještě ukážu. Ten Mariánský sloup vypadá takto a byl teda postaven v roce 1681 a byl postaven proto, protože v té době nebo v těchto letech řádila v českých zemích morová epidemie, takže jako teď máme epidemii koronaviru, tak tenkrát řádila mnohem nebezpečnější nemoc, která se jmenovala mor, která v řadě měst v
vlastně zabila třeba i třetinu obyvatelstva. Tak si představte, že byste se vrátili do školy a místo třeba 30 by vás tam bylo jen 20, a protože ty děti byly daleko náchylnější, tak taky ne 20, ale mohlo by vás tam zůstat 10. Ale v té době se v Bělé umřelo relativně málo lidí, tak tam vystavili jako poděkování svaté Marii tento mariánský sloup, který tam teda od té doby stojí. Takže takové městečko, které se objíždí často obchvatem, je zajímavé, protože v něm momentálně máme dva nejstarší letopočty. A úplně na závěr máme tady záhadu. Tu minulou s těmi bodlinami jsme nevyřešili. Nikdo jste napsal nějaký tip, z čeho by ty bodliny mohly být, ale tady Luky a Vena jsou naši druháci, tak objevili kuklu a myslím si, že tuto záhadu odhalíme zítra nebo v nejbližších dnech, protože my slíbili, že to, co se vylíhlo z té kukly, přinesou zítra do školy. Tak se těším, že se nám to podaří určit a prozradíme si, co to bylo. Já vám děkuji za pozornost. Neslibuju, že se uvidíme zase zítra, spíš bych to viděl na nějaký pátek nebo o víkendu, ale určitě budeme dál pokračovat, takže dál posílejte fotografie. Ještě jsem jich několik z tohoto víkendu nevyužil, takže k ním se vrátím. Naschledanou.